Ještě předtím, než se do problému, abych tak řekl, vložil nynější pan prezident a než se tohoto tématu ujala zejména Strana práv občanů Zemanovci, tak to byli lidé, kteří vlastně celý svůj život zasvětili životu na Šumavě, lásce k přírodě a nebyli lhostejní k tomu, co tam zjišťovali po orkánu Kyrill. V době, kdy vlastně se očekávalo nějaké řešení zásadního, v okamžiku, kdy se tam rozmnožil ten zmiňovaný kůrovec. Nečinností tehdejšího vedení Národního parku Šumava, ale i vlastně Ministerstva pro životní prostředí docházelo a dosud bohužel ještě dochází ke škodám, které následně narůstaly až do těchto astronomických částek. Škody odborníci vyčíslili na 100 miliard korun. Můžete divákům sdělit, jak jste k tomuto hrůzostrašnému číslu došli? Možná otázka na vás, pane inženýre. V roce 2008 jsem zpracovával znalecký posudek pro policii ČR a ekologická újma byla vyčíslena v tomto posudku vyšší než 32 miliard korun. Ve vztahu k poškození šumavských lesů, které pokračovaly po roce 2008, můžeme odhadnout, že skutečně se jedná o ekologickou škodu nebo škodu na funkcích lesa jako složce životního prostředí, která se blíží 100 miliardám korun. Číslo mluví za vše, 20 tisíc hektarů lesa je buď ve formě holin nebo uschlých, čili je to skoro polovina výměry lesních porostů na území Šumavského národního parku. A to je výsledek toho experimentu s kůrovcem, který podle mého soudu má i charakter zločinu proti přírodě. A uvědomme si, že v červnu letošního roku při povodních v jižních Čechách právě rychlost nástupu povodní do obcí a měst v jižních Čechách byla významně uspíšena tím, že Šumava je odlesněná, to znamená nemá tu vodohospodářsky nutnou funkci retenční, to znamená zadržení vody v případě velkých dešťů. A já, kolego Martone, pevně doufám, že na té desce 16 jmen nebude chybět ani jméno policistů, státních zástupců a jak jsme slyšeli od doktora Pohanky, těch, kteří jim k tomu dali příkaz, aby dosavadní tři trestní oznámení na viníky této katastrofy, a pozor, to není katastrofa živelná, to je katastrofa lidská, tak aby tato trestní oznámení byla odložena a zamítnuta. Ale protože člověk se nemá nikdy vzdávat, podáváme trestní oznámení po čtvrté. A kdyby nám to náhodou nevyšlo, podáme ho po páté, po šesté a po sedmé. A sedm je šťastné číslo, tak to snad konečně vyjde. Já bych řekl, že celý ten případ Šumavy ukazuje to, co funguje v tomto vesmíru. To znamená, že největší soudržnost na tomto světě má soudržnost neschopných nebo všeho schopných. Uvědomme si, že tady jsme byli svědky loupeže za bílého dne a když jsem vyzýval pana ministra Podivínského, aby nechal prověřit alespoň těch největších grantů, jaké bylo zadání, jaký byl výstup a jak se to využilo, tak mě žádal, abych tyto věci zatím nezveřejňoval, nevím, na co čekáme.